Rádio Patriot. Rádio vašeho srdce. Rozhovor na Rádio Patriot. Na pravidelném rozhovoru, i když v netradičním čase, vítám starostu města Nymburka inženýra Tomáše Macha. Dobrý den, pane starosto. Krásný den vám i vašim posluchačům. Pondělí to jsme dodrželi, ale čas je trošku jinak. Scházíme se ve 14 hodin odpoledne, protože vy jste během dopoledne měl velice důležité jednání, které bylo v Praze na ministerstvu, a teď mi napověste, životního prostředí. O čem jste jednali? Takže ještě jednou krásný den, samozřejmě o penězích a o dotacích možných, protože těch není nikdy dost, takže byli jsme na Státním fondu životního prostředí a byli jsme teda přijati přímým ředitelem a jednali jsme o tom, jaké projekty a v jaké výši a jaké jsou potřeby teda pro jejich naplnění, abychom využili vypsaných dodatečních titulů, které jsou vypsány a které budou vypsány v brzké době. No a dohodli jste se na něčem? Měli jsme s sebou, vzali jsme teda, byl jsem tam s panem, myslím se s panem Mocářském, byla s námi i paní Nela Gvožďáková nemocnice Nymburk a měli jsme s sebou, dá se říct, celkem hodně projektů, které jsou ve fázi rozpracovanosti, ale i ve fázi už podepsaných smluv a dostali jsme k těm jednotlivým projektům vlastně požadavky, které jsou kladeny na ty projekty z hlediska dotačních titulů a myslím si, že to byla návštěva plodná a já doufám, že ji brzo využijeme, nějaké finanční prostředky přijdou i pro Nymburk. Takže to byla taková trošku seznamovačka, nebylo to o tom, že byste dneska rovnou se tam dohodli, ano, na tohle to máme dotace? Půl na půl, o to většinou bylo tak, že nás samozřejmě, protože dneska dochází k předání staveniště výstavby nového plaveckého bazénu a běží vlastně vyhodnocení rekonstrukce zimního stadionu. To jsou dvě velké akce, které Nymburk bude vlastně teď už řešit a dneska začíná ta první, ten bazén a není tajemství, jsme říkali, proto se tak i posunulo díky energiím a díky těm obrovským výkyvům zdroj vlastně vytápění plaveckého bazénu, protože původně to bylo navrženo na vytápění plynem. Mm-hmm. Víte, jaké jsou možnosti dodávky plynu a ceny plynu. Jednou plyn, jednou není, jednou je drahý, jednou je levný. Takže pořád platí ta myšlenka, že nechceme, aby výstavba plaveckého bazénu tady vlastně utemovala ty investice na několik let, ale nám nejde jen tak, když to řeknu nahrubo, o vlastní cenu té výstavby, ale o to, jaké budou provozní náklady potom další léta. Takže jedna z těch alternativ byla to, že jsme tam měli prosondovat možnosti z hlediska dotace na zaplacení, anebo aby nám pomohli zadotovat tepelné čerpadlo plus fotovoltaiku. Jak na plaveckém bazénu, což aktuální, tak na tom zimním stadionu. Takže to byly dvě konkrétní akce. Třetí konkrétní akce byla, že momentálně ve fázi studie a budeme soutěžit zhotovitele mateřská školka Růženka, kde bychom teda chtěli navýšit kapacitu na 150 dětí a zase čerpat dotační tituly, takže konkrétně jsme se studií a jakými způsoby teda pokračovat dál, abychom ty kritéria splnili. Tuším, že tam měla 2-3 projekty paní Natalka nemocnice Nymburk, kde bychom teda chtěli požádat, i aby i na objekty nemocnice, i na objekty města, který ve správě je nemocnice, se mohli požádat o dotační tituly. Takže myslím si, že za mě určitě plodná návštěva a jenom doufat, abychom to všechno, co máme teda v plánu, převtěli v ty finance. Ale všechno se to týká tedy úspory energií, všechny ty dotace. Na životní prostředí to je zajistka úspor energií a vlastně ta zelená úsporám, které jsou vypsané tituly a je to o energiích, ano. Dnes tedy za 3/4 hodiny formálně podepisujete smlouvu s firmou Hochtief? Ne, jo, pravím. Smlouva je už podepsána elektronicky. Dneska dochází k předání staveniště oficiálnímu.
a dohodnutí se na dalším postupu. Jeden z nich je vlastně změna, vlastně musí to projít samozřejmě i nějakým tím procesem legislativním, bavit se o tom, změna stavby před dokončením, změna těch energií a dohodnout se na termínu oficiálního předání stavení, to znamená poklepání základního kamene a těch všech věcí, které vlastně teď budou se odvíjet. Na pravidelných kontrolních dnech bude tam zástupce technického dozoru stavebníka, bude tam zástupce BOZP, technický dozor, takže za účastí těch všech dotčených se dneska budeme dohadovat na postupu s nějakým systémovým, jak se bude ta vlastně stavba odvíjet. To mu rozumím, ale jestliže chcete teď vyjednat vlastně změnu v tom projektu, že by se to eventuálně tady vytápělo tepelným čerpadlem. I tepelným čerpadlem. Takže vy tuto alternativu budete prosazovat bez toho, jestli na to bude dotace nebo nebude dotace. Dá se říct takhle, že ano, pokud a dneska, zase řekl, jak si hodně správnou věc, dneska by tam měl být samozřejmě projektant, který má za úkol vlastně zjistit jednak náročnost, protože když do toho projektu stáhneme, tak zase bude u toho i právní kancelář Rovan Legal, aby prostě hlediska se dělal nějakou chybu z hlediska celého výběrového řízení. Celé soutěže, ano, přesně. Vlastně soutěže, ano. To je pod kontrolou, takže dneska by nám měli říci data, že když sáhneme do změny, tak to přinesou sporu a teď si to zase myšlím, 2 až 3 miliony ročně, ale počítejte s tím, že ty prvotní náklady třeba budou o 5 milionů dražší, příklad, jo. Takže dneska by měla dojít ta rozvaha k cenám dnešních dnů, jaké jsou, energií a dohodnout se na dalším postupu. Takže budou tam zástupci těch všech stran, i Rovan Legal, aby vám řekli ano, může to dojít bez žádných obav, anebo ne, nejplatí se to, jedeme podle projektu, který je na stole. Nedovedu si představit, jak složité je jako změnit ten projekt, který už je vlastně odsouhlasený, ta firma Hochtief s tím takhle počítá, že takhle to bude stavět, a vy, když si tam teď prosadíte tuhletu změnu, neprodlouží to celý ten proces? Ne. To je jedna z těch otázek, které zazněly před těma, nevím, 2-3 měsíci, jestli to nějakým způsobem nemá zásadní vliv, samozřejmě na cenu, na provozní náklady, na dobu výstavby celého díla, ale nemá, protože v každém případě začíná hrubá stavba, začíná založení ty celé stavby, ty piloty. To je jedno. A to je absolutně nezávislé na technologii. Jo, takže relativně, když to zase dám z druhé strany, máme ještě čas, někdy do konce září, října, na tom, abychom vyladili technologii, jakým způsobem bude ten vlastní objekt vytápěn. Stále zůstává ta myšlenka, že to bude napájeno vodou z Labe. To je pořád to je jasný, to je neměný, to prostě jasný, tam jasný, se nic na tom jasný, nemění. Jasný. Teď se tedy hledá ten způsob vytápění. Bezva. Takže od ministerstva životního prostředí můžete vědět odpověď kdy? Tam to je někdy v rovinách, během 14 dnů nám dají vědět, jak to je z hlediska tepelného čerpadla, který vlastně bylo vyměnou za tu rekuperaci. A potom ta vlastní, teď v rámci té celé akce, je příprava na střechu pro fotovoltaiku a ta de facto, když řeknu, že máme zelenou, že ta se vyvíjí velmi dobře, takže pokud by to všechno neklaplo, tak ta fotovoltaika je obrovská šance, že to by mělo jít z peněz dotačních. To znamená, že to by šlo úplně projektem samostatným a na to je velký příslib, že ty peníze by mohly jak na zimách, tak na plavečák se dostat. To je skvělá zpráva. Stále ještě, ale mi tam zůstává ta jakoby největší část nebo ten největší objem financí na samotnou výstavbu. Vím, že jste říkal, že se pokusíte hledat dotace přímo i na tu stavbu. Podařilo se něco? Tam zatím není žádný titul psaný. Jednali jsme, tohle je vlastně sportovní tematika, jednali jsme s Národní sportovní agenturou a tam obrovská šance je dostat dotační titul na zimní stadion, na rekonstrukci zimního stadionu, ale na plavecký bazén momentálně není žádný titul psaný. Takže momentálně ne. Když jsem anoncoval, že dnes přijdete na rozhovor, tak už včera přišlo několik dotazů, které se právě týkaly bazénu. Když to shrnu, kdy to bude, jak to bude vypadat, kolik tam bude mít voda stupňů, jaké bude vstupné a tak podobně. Jdeme tedy podle nějaké časové osy, která se nemění. Pořád stejné, je podepsaná smlouva s firmou Hochtief. Dneska dojde k předání staveniště.
a firma má 18 měsíců na dodělání celého díla. Mm-hmm. To znamená, když to dám do časové osy, mm-hmm. tak někdy konec příštího roku, leden, já bych rád Vánoce příštího roku, ale říkám spíš v roku, leden, únor by to mělo být postaveno a plavecký bazén měl fungovat. A připomeňte tu cenu, ten strop cenový. 390 milionů byl strop daný zastupitelama a vítězná cena je 387-88 milionů korun. Je tam prostor pro stavební firmu na změnu té ceny? Známe to různé subdodávky, navýšení materiálu. Budete akceptovat, když přijdou s nějakým dodatkem? Tohle je asi otázka úplně jako jiného. Je to zakázka nadlimitní, to znamená, do té zakázky se mohl přihlásit kdokoliv na světě, když to zlehčím. A jelikož jsme si toho plně vědomi a už probíhalo celkem komplikovaně výběr těch zhotovitelů potenciálních i toho, který to vyhrál. Takže proto tady není tady starosta ani vedení města, ale už nastupuje renomovaná právní kancelář Roman Legal, která tyhle věci zná, která v tom je chodit, bude nás celou tu dobu vlastně provádět tím výběrovým řízením. A součástí, nedělo součástí toho všeho bylo, že musíte být vysoutěženýho jak technický dozor stavebníka, tak BOZP a tím vlastně rozhodují o dalším chodu té stavby jako takové. To znamená, že ti budou pro nás nosnými argumenty, jestli to je nebo není součástí smlouvy, jestli to je nebo není více náklad a samozřejmě, jestli to je nebo není i méně náklad. Takže na základě tohohle všeho potom budou chodit vlastně faktury s dílčím plněním, odsouhlasený těmi všemi stranami a potom vlastně člověk by se neměl bát podepsat tu fakturu, protože to projde těmi všemi stranami, které jsou a dle smlouvy mají do toho co mluvit. Ta právní kancelář bude určitý garant. Že jsem pomenul, je tam samozřejmě autorský dozor projektanta, ano. Takže i projektant tam bude mít vlastně podpis, že to je dle projektu jeho, který on měl, respektive, že to je nad rámec projektu, který tam je něco přidanýho. Takže ještě autorský dozor. To chápu, jsou tam kontrolní mechanismy, jich poměrně hodně, což je při takovéhle stavbě žádoucí a v podstatě asi podmínka. Nutná podmínka. Přesto, když by došlo k nějakému navýšení, předpokládám, že to konečné slovo by nakonec měli zastupitelé. Rada města, jestli uvolnit peníze. Teď to je v gesci rady města, ale zase ta je podmínka samozřejmě, zase, abychom neporušili tu zakázku, ten vlastně ten budget té zakázky, tam to je dokonce tak, že pokud by se změnilo na 50%, ale teď vám řeknu jenom příklad, když tam uděláme, to znamená, to je 200 milionů korun, ale kdyby tam bylo něco, dáme pryč rekuperaci, nechceme plyn, tak všechno, co se týkalo vytápění plynu, dáme pryč a nahrajeme tomu teplným čerpadlem, takže dáte pryč něco za 100 milionů, něco vám za 100 přehodíte, ve finále to je obrovská nula, ale ve finále jste porušil vlastně zadávání veřejných zakázek, protože jste přišel hranici celkových méně a více nákladů bylo 250%, tady necelých 200 milionů korun a už jste porušil zakázku na limitě zakázku pravidla těch zakázek. Děkuju. A to hlídá ta právní kancelář? To hlídá právní kancelář, aby tomu nedošlo. Dobře. Je to celkem komplikovaná věc, takže jsem rád, že tam tyhle všechny mechanismy opravné máme a je kontrolní, takže by nemělo k ničemu procházet. Tak se mi budu asi těšte. Schůzka není o 5 lidech, ale dneska ve 3 hodiny sejdeme, to je vždycky počtu 25, 30 lidí, kteří všichni mají nějakou svoji úlohu a mají do toho co mluvit. Nevíte, kdy bude stavby vedoucí? Jestli ten samý, co nám tady stavil lávku, to asi ne. Ne, já už to... Ne, to je jedno, to je to jiná divize, je to Hochtief, ale asi divize... Divize bazény. No, nějaký nepozemní stavitelství, ale ne mosty. Mimochodem, Hochtief už má nějaký bazén postavený, nevíte? To nevím. By to nebyla premiéra pro ně. Nevím, nedokážu říct. Nechám se překvapit, každopádně opakuji tedy, Nymburáci, těšte se na příští Vánoce, už si zaplavete v novém bazénu, když to všechno půjde dobře. Ve zprávách jsem zmiňoval, že startuje další ročník participativního rozpočtu Nymburský Měšec. Je tam opět 500 000 korun. Připomeňte, jestli máte v hlavě, pane starosto, nějaké ty nápady třeba z toho posledního ročníku, které se realizovaly, které skutečně už jako stojí.
Co vím, tam byly pingpongové stoly, které se dělaly, tuším jeden tady na Zálabí, jeden na Vesláku, pak tam je výsledba těch kytiček nebo jo, těch zálohů, se dělalo z toho minulý rok. Byla tam nějaká pergola někde na Všechlavském vrchu? Myslím. Pergola, ta stojí. Ano, ta stojí už. Jo. Vlastně máme teď vlastně zase setkání s lidmi ve čtvrtek, jsem zvědavý, co tomu říkat. Takže teď z hlavy už nedáš nenapadá. Asi ale, dobrý, šlo mi o to vždycky, jako říct, že skutečně se to realizuje, že to není jen tak jako soutěž, aby to vypadalo, ale že skutečně se to děje potom ty je věci. To otevřené, je to na stránkách města, každý může se tomu přihlásit a opravdu si myslím, že to je spravedlivý a myslím si, že to je právě věc, jo, aspoň takhle těm lidem víc říct. Jak tu mám teda jednu drobnou výtku, ale s tím asi nic neuděláme, že vlastně ty nápady může dávat čistě jenom fyzická osoba s trvalým bydlištěm v Nymburce. Já mám pro Nymburk pár zajímavých nápadů, možná by to Nymburáci ocenili, ale prostě vzhledem k tomu, že tady nemám trvalé bydliště, tak mám smůlu. No, poradím. A za náš spolek jako Radio Patriot to dát nemůžu. Tak určitě máte tady spoustu kamarádů, kamarádek, přátel, přítelkyň. A nepřátel. To samozřejmě má každý. Tak pokud je taková silná myšlenka, to říkáte, že by asi za to šla prosadit, tak jim to řekněte. Nebudete ješitné a bude to myšlenka jako jinýho, ale ta myšlenka se prosadí. To je asi to hlavně, o to jde, ne? Je svoje myšlenka machanou podláka, asi jedno, ale... Je jedno, hlavně, že to bude. Že to bude, přesně. No tak doporučuji, nebo přeze mě, jestli chcete, já to prosadím. No výborně, díky. Ale myslím, že to moc šanci nemá, jo, když to bude ode mě. Ale... Fajn, děkuju za radu, díky. Tak zkusím něco vymyslet. Samozřejmě jsem dával zase šanci, aby se lidé ptali. studio@radiopatriot.cz ještě teď můžete klidně využít, i když dneska ten rozhovor je zkrácený. A nebo přímo přes Facebook můžete se ptát, přes takovýto tlačítko poslat zprávu. Já to tady mám snad všechno jako dobře otevřený, tak bych to snad jako všechno viděl. Ale pojďme na ty e-maily. Ono jich tady napadalo poměrně hodně. Tak ať uspokojíme všechny naše pisatele, posluchače, dotazující se, tak kde to bylo, co to přišlo už jako první, tady od Jana, od paní nebo slečny Jany Mendelové, několik dotazů. Zdravíme, paní Mendelová, přeji hezký den, měla bych pár otázek na pana starostu. Jak to vypadá s fontánou u skleníku? Když jsem se ptala minulé léto, říkal jste, že technicky není možné jí zprovoznit, ale že v předvolebním programu na podzim byla věta, že znovu prověříte technické možnosti jejího zprovoznění. Ano, to je pravdou všechno. Fontána bohužel nejde zprovoznit, tam už není nic funkčního a když se řeknu úplně stejně, vyjde udělat fontánu někde úplně novou, protože ty příbory, které tam jsou, všechno zrezlé, plně nefunkční. Pravdou je to, že bychom chtěli na sídlišti udělat nějaký vodní prvek, kde by to těm občanům jako malinko zpestřilo ten život, protože kdo ví, jestli bydl na sídlišti, tak i v těch letních měsících, tak to je výheň. A... Ať tam teče liduška. No jo, teče liduška, bohužel ještě s ropnými látkami a plná nutrií, taky s tím bojujem. Takže tady bych prosil o tom, aby ty nemoráci ty nutrie nekrmili, už nevíme, co s těmi dělat, protože pokud nutrie nevymizí z toho části, jak nám povodí labe, ty břehy nespevní. Je tam dohoda, že až nebudou nutrie, že by nám povodí labe, jehož to je majetkem, tu lidušku vyčistil. Ale zpátky k tomuhle dotazu, tady v těch místech nefunkční, dokonce ještě před vlastně covidem tam měla stát v těch místech, mělo být jedno z pekařství, které by vlastně zase přidalo nějakou hodnotu přidanou tomu prostoru. To padlo, ten nápad, protože covid všechno bohužel zazděl a přemýšlíme o tom, kam tento prvek umístit. Jo, ale určitě platí to, že bychom chtěli něco takového udělat. Teď spíš na pořadu dne je vodní prvek fontána v parku u Husu a kostela, takže ten bychom chtěli nějakým způsobem rekonstruovat. Už původně nápad byl ten, že by to měl být z pískovce, aby už je pískovec, který vlastně je z těch velkých valů a už jsme dokonce kontaktovali střední školu Kamenickou v Hořovicích, tuším, ale zase jsme dostali nějaký náčrtek od paní architektky, nějakou vizi, jak by to mohlo vypadat
a s těma pravdu, že tam do těch míst se ten pískovec moc nehodí, takže máme jinou vizi, jak přebudovat tu fontánu na lepší odpočinkové místo a ta se dá využít, ta je plně funkční, akorát teda najít nějakou podobu, která by byla dnešním dnům daleko lépe působící, než je tohle, aby to byla ostuda, ale zase nějaká chlouba města Nymburka, ale určitě bychom na tom sídlišti nějaký projekt udělat chtěli. Pokud paní má někde nějaké místo, vytipovala, kde by to mohlo být, ať se mě ozve a s tím jistem pomůže. My jsme zkoušeli v rámci těch Jankovic, ale tam bohužel se nám nepodařilo nějaké místo najít, kde by to mohlo být. Tak mě napadá co nejblíž právě Lidušky, jako využít toho, že tam ten tok je, že tam ta říčka teče nebo ten potuček. To nejde. Ne, to musí být napojené na pitnou vodu, protože to musí splňovat nějaký zase ty minimální hygienické požadavky, které to má, takže určitě vodu z Lidušky tam do toho dát nebudeme. Nejde. Fajn, dobře, no, tak jsem naivní. Znamená to, že s tím prostorem, tedy jak se píše, nebo ptá pisatelka té fontány, se teď nebude dělat nic? S tím prostorem zatím nic. Možná to, takhle, tam je nějaká udělaný nějaký zahrádka, nebo tam jsou vytičky. Je to místo, kde jsou lavičky. Bohužel mám zase na druhou stranu hodně stížností, že tam schází, když to řeknu, nepřizpůsobiví a dělají tam i v noci trošku nepořádek. Takže to je místo jak odpočinku přes den, tak město hluku a stížností přes noc. Nevím, co s tím místem. Jo, říkám, původně mám ještě, najdu náčrtky a nějaké studie toho pekarství, kde tam mělo vyrůstat, to se mi hrozně líbilo, že i to místo a kavárnička, kafe sem dát. No a využít to pro někoho jiného teda, ten nápad? Že by to teda nebylo pekarství Kopecký, ale že by to bylo prostě něco jiného? To místo je volné, je to místo městské. Pokud někdo má nápad a rád by tam zřejmě provozovnu, tak ať se u mě staví, ať se mě pozve a mu ukážu, co tam mohlo být, nebo jak by to mohlo vypadat. Takovou krásnou studii a určitě to stojí. Je to místo, které je nevyužité. Souhlasím. Bezva. Další dotaz od stejné pisatelky. Až se bude dělat nový chodník v Tyršově ulici, budou i stromy, alespoň v široké části mezi části chodníku mezi Eliščinkou a Kinem. Takže tady vlastně za námi mezi Eliščinou, Třídou a Kinem budou stromy? Na chodníku, v chodníku, v Tyršovce. Já takhle nepovím tlavě, to bych lhal. Projekt je hotový celý, ale tam jsou jenom zelený pás nebo stromy. Opravdu nevím, ale jestli paní chce, tak ještě tak ať mě napíše nebo kontaktně a já jí to pošlu ten projekt a tu část si pošlu i včetně výkladu, ale teď z hlavy nevím. To se bude dělat kdy, ten chodník? Žádost o dotaci máme, čekáme prostě, jestli vyjde nebo nevyjde, je to hodně peněz. Ten projekt je vlastně od náměstí až po koleje, po přejezd. My to chtěli rozdělat na několik částí, ale je to o penězích. Jo? Takže máme to i v rozpočtu, jedna z priorit, ale rádi bychom využili buď to IROP nebo nějaký jiný program dotační, abychom aspoň finančně pomohli. A po obou stranách. Po obou stranách. Dobře, děkuju. Poslední dotaz. Před lety za pana Fojtíka se mluvilo o možnosti prodloužení pasáže Start až k Eliščince. Byl by to zajímavý prostor, bude se to nějak realizovat? Už jsem viděl i studii vytvořenou, to je tohle projekt pana inženýra Báši a myslím, že to je teď ve fázi z projektu pro územní rozhodnutí. Ten projekt, to studie existuje a momentálně teda se dělá na tom územní rozhodnutí. Takže ta myšlenka tam je to propojení. Propojení tam je, vypadá to moc hezky, ale říkám, to není v gesci města, to je v gesci soukromého developera. Fajn, tak se zeptáme pana Báši, jak to myslí. Lada Kubešková je další, kdo píše dotaz na pana Macha. Dobrý den, pane starosto, položím vám takový filozofický dotaz. Sekat nebo nesekat? Mám na mysli trávu na veřejných prostranstvích. Na sociálních sítích jsou dvě rozhádané skupiny, tak by mě zajímal váš názor. Sekat nebo nesekat? Můj názor je sekat, ale já mám rád všechno upravený. Jo? Tam i tráva posekaná. Když nikdy není pravidlem, že to musím rvat u kořínků, i na sekačce ty obyčejné, které mám doma, máte, myslím, že 4 polohy sekání a když to má tu nejvyšší polohu, tak tam zůstane travní porost, nevím, 2-3 cm, 40 cm dlouhý a neuschne ani v této době. Takže můj názor je sekat, aby to bylo zkulturněný. Když se neseká, zase je to problém s tím, že
klíšťata a pejskaři stěžují si. Když nasekám, tak mám daleko menší, a já to vždycky říkám i doma, když se překládá ten kopec pořádku a nepořádku a převládá nepořádek, tak potom už není problém dělat čím dál tím větší nepořádek. A řeknu o trávě, když je posekaná a jde pejskař a udělá tam výkal, jeho pejsek, tak je to vidět. Tak má tendenci to sebrat, aspoň doufám, a někam odhodit. Když udělá ten samý pejsek svůj potřebu do trávy neposekané, nikdo to nevidí a to nutkání je tam anebo není, už tam je daleko menší. Jasně, takže jasně. Spíš za mě udržovat pořád vlastně trávu posekanou do nějaké úrovně a pro mě to je jako symbol uklízení, než to nechat prostě vyrůst. Ale vím, že teď asi narazím na druhou polovičku, protože někdo má názor úplně opačný. Čím tráva vyšší, tak tím to je, tráva neuschne a je to pro něho daleko z hlediska životního prostředí lepší než tráva posekaná. Ale můj názor znáte. To má pisatelka pravdu, že skutečně jsou dvě skupiny, které se nemůžou dohodnout. Jo? Jedna chce tak, druhá chce tak. Když říkáte, že preferujete sekat, ale na nějakou výšku, ne úplně jako u země, to jste řekl i třeba řediteli technických služeb, že by to se děje takhle. Tak to je dobrá zpráva, snad je pisatelka takhle spokojená. Jsou města, místa, která nechávají některé vyčleněné lokality právě neposekané, jsou to jako ty loučky. Taková varianta tady v Nymburce nepřipadá v úvahu, že by se vytipovala nějaká místa. Tak se i o to snažíme, ale nemůžete vytipovat místo, aniž byste udělali nějaký první krok a tu loučku tam vysely. Všude, když to necháte být, tak vyrostou plevele, lebedy a loučka vám v životě nevyroste. Sama se tam neobjeví. Ne. Tak jestli má někdo předpoklad, že tady v tom místě nechám trávu, ať se nesekat, tak tam ty trávy v životě loučka nevyroste. To asi každý ví, možná i v první třídě, takže nejprve se musí dát předpoklad ty loučky a potom tam nechat a neposekat to. Ale většinou to je tak. Velmi velký problém, když víte, sídliště dávají se do pořádku, firma přijde, předávám stavbu, většinou to je třeba v měsících zimních, kdy ani to neosejí, nechají vám pytel, semene a ještě nějaký hluční trávy nebo všeho to nejlevnější a potom trvá několik let, jo, tím pravidelným sekáním, než tu trávu trochu zušlechtíte, protože tam vždycky roste plevel a ty lebedy a je to velký problém. Ta zeleň je obrovský problém. Obrovská radost. To je. Ale i radost, samozřejmě. Pokud se o to člověk stará, já mám třeba radost o to teď, já musím pochválit technický, my se s panem ředitelem scházíme vlastně ob těch schůzek, co jsou formální, tak my dva spolu každý týden, protože ke mně chodí lidi a dneska teď, protože jsem se zdržel i díky tomu, že paní přišla, ulice Pivovarnická, jo, že bylo slíbeno, že seč bude čtyřikrát ročně, jo, přes 14 dní nám sekali, protože tam nejsou znova. Jo, tak jsem říkal, dobře, zítra sem sejdeme, až se skončí budovat panu řediteli přímo na místě a jdou se nějakých jasných podmínkách, jo, protože teď to roste, jo, třeba v září, říjnu zase už bude daleko míň, ta tráva růst, ale teď opravdu lidé, kteří se zvykli na nějakou pravidelnou údržbu, tak jsou zvyklí, aby ta tráva se třeba co 3-4 týdny sekala. Teď nás čeká deštivý týden, takže můžeme očekávat tak za 10, za 14 dní totální džungle. To bude paráda. Fajn, díky, já myslím, že to stačí takhle k tomu dotazu. Další, kdo píše, ptá se pan Petr podepsán. Dobrý den, chtěl bych využít této možnosti a pochválit starostu Nymburka a ostatní, kdo se podíleli na sobotní soutěži o nejlepší guláš. Jeli jsme náhodou po cyklostezce s manželkou z Poděbrad a o akci nevěděli. Na místě jsme si to ale moc užili a dál už nepokračovali. Nakonec jsme si skvěle pochutnali na několika soutěžních vzorcích, zapili to pivkem a jeli zpět do Poděbrad. Děkujeme za bezva odpoledne Petra Martina z Poděbrad. Petře Martin, moc děkujem. Výborný odpoledne, výborné guláše. Já bych chtěl všem, co přišli, ale i všem těm, co ty guláše vařili, moc poděkovat. Ale hlavně bych chtěl poděkovat, protože my jsme tu akci chtěli trošku obohatit, takže vybrali jsme pro dvě rodiny, co bohužel mají doma děti postižené, finanční obnos každému 40 000 korun a si tady jim to oficiálně předáme. A to se vyzbíralo přímo tam od těch lidí, co přišli? Takhle, přímo tam ne. My jsme samozřejmě přes naše kamarády, přátelé, měli už nějaké peníze už sehnané předem, ale tam jsme ještě sehnali, a to bych chtěl poděkovat teda Petru Spělkovi, který sehnal podepsaný dres
české reprezentace ve fotbale. Byl dres na dražbu a bych chtěl poděkovat tady Láďu Sokolovskému, který nám dal podepsaný dres nymburských basiťáků. Takže oba dva dresy se vydražili, jeden tuším za 21 tisíc a druhý taky kolem 25 tisíc. Jo, to se přidali dali do jednoho ranku a aby každý měl stejně, tak každý mu to vyšlo 40 tisíc korun, což je moc hezký a všem tě moc poděkovat. Jo, to je pěkný. Mimochodem, vy jste sám vařil svůj starostovský guláš, nebo? Ještě ne, ale přemýšlím o tom, já jsem se dokonce jeden z těch lihů koupil, mám ho doma, takže teď budu rok zkoušet, jak se vaří takové velké množství a příští rok jako jedna z myšlenek je, že bych toho chtěl jít samozřejmě. Kolik se dělá porcí na tu soutěž? Podmínkou bylo udělat minimálně 150 až 180 porcí guláše. Ale takhle to je ne klasickýho, ta jedna várka guláše byla jedna ta malá nabíračka, to znamená, když to řeknu laicky, dva až tři kousky masa a ta malá nabíračka omáčky, protože když to máte s ní zkrát 10 těch porcí, tak je celkem hodně. Vyhrál ten váš nejlepší, nebo podle vás nejlepší? Ne, každý, kdo si koupil vlastně vstup, to byla 100 korun. Ne, myslím jako subjektivně, jestli jo, ten, který chutnal víc vám, jestli zároveň vyhrál. Tak mě chutnal nejvíc nymburský den, to je jasný. Ne. Musí přijít, jo, ten každý guláš má úplně něco do sebe, něco jiného. Kančí, dančí, hovězí, vepřový, fazulový. Každý opravdu je krásný. Skvělý guláš a na to je to krásný a to mě vlastně díky tady vlastně poradil můj velký kamarád Petr Kapal z Rožilovicích na tuhle myšlenku a když jsme nevěděli před rokem v rámci kampaně, co dělat, jestli dát 100 tisíc nějakého umělce, aby zaspíval, tak jsme říkali, ne, uděláme tuhle akci, kde se zároveň najedí a zároveň se pobaví ty lidi. Tak jsem byl se podívat před těma dvěma lety v Rožilovicích a sám si neviděl, jaká škála těch gulášů se dá navařit a dá udělat. Takže všechny byly výborné. Dobře. Nemůžu říkat, které byly lepší a nejhorší. Všechny byly výborné. Takže rožďalovický guláš, vím, že královéměstecký guláš se vaří teď teda druhým rukem nymburský. Takovou myšlenku, že bych udělal ještě teď mezi období guláš fest mezi obcemi a městy. Zkusím starosty, jestli že teď budu mít schůzku se starostama 16.6. tak jim zkusím nabídnout jo, a vybrat třeba 10 měst z obcí. První bude v Nymburce samozřejmě, protože pořádáme my ten nápad a potom by to bylo vždycky v tom městě, v obci, kde to vyhraje, tak tam by to potovalo. Takový nápad, jenom myšlenka, které bych teď chtěl dělat. Přihlašte to do nymburského měšce, to se chytí. Tak to byla pochvala od Petra, který se vlastně na nic neptal, ale my moc děkujeme tedy, že i takto nám píšete. Lukáš Novák se ptá na starou vodárnu. Pane starosto, mám na vás dotaz ohledně zpřístupnění staré vodárny v parku. V minulosti se mluvilo o tom, že by z této věže mohla být snad kavárna nebo alespoň vyhlídka. Jak to prosím s tímto nápadem vypadá? Stará vodárna, to myslím asi se sní vodárnu. Asi jo. Tam to vypadá špatně, bohužel. Já to spláchnu dvěma jednou ranou, úplně stejné podmínky má vodárenská věž nymburská a poděbradská. A je to jednak majetku VAKu Nymburk, ale hlavně to je z hlediska hygienického těch zákonů a prostředí a těch norem vyhlášek, to hygiena nepovolí. Takže je to kontakt, vlastně i když se v tom těle sede pitná voda, ale oni z hlediska tohle mají vážné výhrady, takže zatím se neplánuje, že by v této lokalitě nebo v této přímo vodárenské věži nějaká kavárna měla vzniknout. Takže zatím ne. A mě důležité říct, že to je funkční. Že, je to funkční, vlastně, to jsme neřekli. Jo, že ne, to je plně funkční. Že to funguje prostě. Jako. Pokud nejde proud, jako v Nymburce jako nešel a ve starém městě voda jde, to už lidi volali, tak se nediví. Takže všude nepůjde voda i na sídlištích, ale ve starém městě voda jde. Je to tím, že ještě využívá akumulaci těch kubíků z té věže. Chvíli. No jak dlouho to může vydržet? Na dvě hodiny třeba? Ne, no, vydrží to ty 3/4 určitě. Jo. Fajn. Kdo píše dále? Lucka Svátková píše mail. Dobrý den, pane starosto. V Nymburce se dlouhodobě mluví o chybějícím venkovním koupališti. Mola u Labe pod pivovarem jsou zajímavá myšlenka, ale jako plovárna to moc využívat nejde. Líbil by se mi přírodní prostor s písčitou pláží. Nemusí tam být žádné atrakce, jen místo, kde si člověk může dát deku a jít si zaplavat. Jedno jestli do Labe nebo do nějakého malého jezera. Děkuji za zvážení mé prosby, píše Lucka.
Já to vím, paní Lucko má pravdu, tady to opravdu chybí. To, co děláme, ten bazén, to je jenom taková záslepka těch služeb, které chybí, i když tam je bazén výplavový, kde se bude moct zaplavat, být venku na lehátkách, být u Labe, ale určitě to nenahradí koupaliště venkovní. Jedna z těch myšlenek je, že bychom chtěli, máme tady už nějakou studii, nějakou vizi toho vesláku, a tam se nabízí vlastně před tím veslákem, jak je tam udělat jako malou pláž písčitou, anebo vytipovat místo, kde... Jako Labskou. Labskou, Labe, jo, zatím někde jinde to je běh na dlouhou trať, jo, zatím využít Labe jako zdroj vody a někde vedle toho Labe udělat tu písčitou pláž. My jsme chtěli původně to udělat tady, jak je to vlastně teď ty dvě mola, ale když jsme začali vlastně tu plochu nějakým způsobem zkulturňovat, tak jsme narazili na ty krásné kameny, které tam jsou, a na ty kameny můžeme dát vždycky písek, to není vůbec žádný problém. Tam můžeme navést 10 tater písku na tam písek, ale myslím si, že ani to by nepomohlo. Ale dostal jsem myšlenku takovou jednu, jestli by to nešlo udělat tu plochu celou, tam je... Vlastně, jestli si na to pamatujete, je tam zelená plocha, oddělená takovou jako malinkým žulovým obrubníkem, a potom je spád dolů k Labi. A jedna z těch myšlenek byla udělat ještě jeden rantl a udělat tam ještě třeba 3 metry ještě pod tou trávou rantl, tam dát jenom písek, ve kterém by se mohlo jako ležet, počívat, a ten zbytek nechat prostě kamenitý. Je to i z hlediska toho, že pokud přijde velká voda na jaře a na podzim, takže tam to nesplaví, tam by ten rantl se zarazil a ty kameny by zůstaly kamenama a tady by člověk si mohl lehnout a odpočívat. Takže by ten prostor nebyl terasovitý, byl by jako ve sklonu, normálně byl by to svah, akorát by to bylo písčitý. No, tam by byla jedna terasa, tam by se musela udělat ještě jedna řada těch a dát tam prostě do té... Ale ne vodorovně, bylo by to prostě ve svahu. Tak. Se bojím, jestli by se to samo jako nesesypávalo. Určitě by se muselo doplňovat a tyhle věci tam pravidelně dělat, ale je to jedna z možností, ale potom udělat někde spíš, aby se lidi typovali kde, jo, protože zase kvůli sluníčku, samozřejmě pořád se nejvíc nabízí ta bývalá plovárna, jak je říční policie. To jsme tady diskutovali, že tohle to nejde. Místo, kdyby se uvolnilo, tak je to asi to nejlepší, co by mohlo být. Ale já si vzpomínám, není to tak dlouho, kdy jste říkal, že se zabýváte myšlenkou, jak změnit vůbec to hřiště celé pod hasičárnou, a že tam byste si dovedl představit nějaké jezero. To pořád je neměný, to pořád platí a jenom najít takhle, samozřejmě povodí Labe, to je první, co se musí komunikovat, ale tam si myslím, že pokud se pouzebřeji upraví, nějakou zrekonstruují prostě a nebe se savat, takže ty s tím problém nemají. Jo, to je asi problém na městě, vytipovat, kde by ta pláž mohla být. Já jsem byl teď, o víkendu jsme jeli se podívat na otáčecí hlediště do Českého Krumlova, a stavili jsme se v písku. To je pro mě město, který je takovou inspirací i pro Nymburk, protože Nymburk je protéká Labe, pískem protéká Otava a v písku jsou bohužel o kus dál než my a tam ta součinnost toho ty Otavy a toho města je obrovská. Jo, tam tu žije a tu Otavu využívají a každý kout toho nábřeží žije nějakým způsobem, což nám tady ještě v Nymburce chybí. Mně tady chybí nějaké ty hospůdky, kavárničky tady podél toho Labe a samozřejmě tady chybí i ta nějaká pláž písčitá, kde by člověk mohl přijít, vykoupat se a zase odejít. Spíš jenom vytipovat ty plochy, kde. Tak jestli paní mě může dát nějaký tipy, kde by se přálo, uděláme nějaký referendum, protože těch míst je hodně, ale vytipovat někomu se líbí u Vesláku, někomu se líbí tady u Pivaru, to je těžký vytipovat ty lokality. No ale zpátky k tomu, co jsem říkal, vyloženě vybagrovat nějaký jako jezírko tam na tom hřišti pod hasičárnou, jak jsme se o tom bavili, to je možný nebo je to úplná utopie? Je to zapalá oblast, jo. To je první věc, kterou tam musíme brát na zřetel. Potom to místo úplně ztratí. Tam v těch místech by mělo vzniknout koupaliště klasické. Ano. Jo. A teď, co říkáte, víš, tam něco vybavujeme, tam přírodní koupaliště, jestli vůbec půjde takhle udělat. Nevím, jaký podloží, jestli je písek, nebo jaký ty, nevím. Já jsem nedělal nějaký hydrogeologický posudek tohohle místa,
ale je to možná jedna z alternativ. No, to jste říkal sám, já vám já to vím, jenom připomínám. Ne, já jsem myslel, ale že využijeme prvotně břeh Labe, ne, tohle místo. Tohle místo pořád je koncipované jako budoucí jako koupaliště. Jo, ne, já jsem někde říkal, že tam vybagrujeme díru v těch místech. Ne, ne. To má být na Vesláku. Jo, dobře, tam se o tom mluvilo. Tam to dokonce už jsem viděl nějakou takovou studii, že tam by to bylo i vhodné vybudovat a udělat tam normálně písčité koupaliště. Ale tam ten prostor se postupně zastavuje. Je tam ještě ta plocha? Je. To by byla mezi tou novou jako zástavbou a Veslákem jako sportovištěm? Tam a nebo mezi tou první zástavbou a Veslákem. Jo, tam je vlastně zóna mrtvého Labe, tam se nemůže, protože toho Labe se má narovnávat a pořád to je v nějaké fázi, jasně, že by se jednou mohlo i do budoucna narovnat, což asi nikdo z nás s tím nepočítá, takže tam potom prostor určitě je. Takže jako blíž k Merlině nebo dál od Merliny, abych si to dokázal vybavit? Když jednak je tam to pole obrovské, ano, které je před vlastním Veslákem, takže ta první třetina je v té oblasti narovnání Labe, to je úplně pase, takže tam první varianta. A nebo potom za Veslákem, jako blíž k té zahrádkářské kolonii. To jsou městské pozemky tam, nebo soukromé? Ne, soukromé. No, tak to je první problém. Zase, pokud jsou pozemky toho správného člověka, tak se to vždycky dá prosadit. Vždycky narazíte na pozemkový problém, který tady je, a ten je potřeba vyřešit jako první. Další dotaz, Kamil Steklý. Mám dotaz na pana starostu. Jak se mladý člověk může dostat k městskému bytu? Jsme pracující s přítelkyní a čekáme miminko. Ceny nemovitostí jsou bohužel tak vysoké, že na hypotéku nedosáhneme, nebo bychom se zadlužili na 30 let, a to si nemyslím, že je úplně moudré. Děkuji za odpověď. Městské byty jsou a pravidelně se zaplňují a uvolňují. Není jich hodně, jich necelých 300, nicméně postup takový, že dojdete za panem Fandákem, odbor majetku, ten vám dá žádost nebo řekne, jestli byt volný nebo není. Každopádně veškeré volné byty jsou na úřední desce, tam je potřeba se přihlásit, potom tady nastupuje bytová komise, která má jasné pravidla a rozhoduje o přidělení jednotlivých bytů. Je tam podmínka, že žadatel musí mít trvalé bydliště v Nymburce nebo není? Jo. Jedna z těch podmínek. Samozřejmě vyzlužnost vůči města, což je celkem logické. Dobře, tak. Ale odbor majetku pan Fandák a ten dá žádost a řekne další postup. Dobře, děkuji. A protože už se nám strašně krátí čas, rychle poslední dotaz, který tady mám od pana Novotného, přišel před chvilkou. Dobrý den, pane starosto, zajímalo by mě, jak vypadá rekonstrukce hřiště u základní školy letců RAF. Začne v brzké době alespoň část rekonstrukce. Jaké jsou plány s tímto hřištěm? Stávající stav je opravdu žalostný, konstatuje pan Novotný. Pan Novotný má pravdu, my jsme dneska o tom mluvili, protože jak jsme byli na tom Státním fondu životního prostředí, tak i když jsme zkoušeli i všechny možnosti různé, tak dotace tam pouze na vsaky nebo zaustění dešťové vody, jinak na to nedošáhne. Ale máme tady vlastně zpracovanou strategii rozvoje sportu v Nymburce na rok 2022 až 2026. A máme od roku 2021 podanou žádost o dotaci na Národní sportovní agentuře. To je potřeba říct, že tam to pořád je a čeká se, jestli budou volit nějaké peníze, ale tam si myslím, že žádné peníze volně nebudou. Takže jsme se rozhodli, tady bych chtěl poděkovat panu Patriku Fifernovi, který vlastně má na starost a hodně na tom pracoval, na té strategii toho sportu i všem oddílům jednotlivým sportovním. Máme tam hotový projekt, který je ve fázi teda pro stavební povolení, je vydané stavební povolení a teď ta žádost, která tam je, pravděpodobně nebude uplatněná a dotaci nedostaneme. Abychom mohli dál pokračovat, tak jsme se rozhodli, že tu celou plochu toho hřiště multifunkčního Tyravce rozdělujeme několika segmentů, řeknu 3-4 segmenty, a začneme postupně na ty segmenty jednotlivý zkoušet dotační tituly. Jo, to znamená, jeden segment třeba je oplocení, včetně cesty přestupový a vrát. Druhá sekce třeba by bylo hřiště fotbalové, třetí sekce tartanový ovál a třeba sekce 4 by byly tenisové hřiště, volejbal, tenis, basketbal. Tak je to rozčleněno do těch částí, abychom třeba každý rok si na něco šáhli a zkusili to hřiště,
který je opravdu v žalostném stavu pomaličku dávat do pořádku. Ten projekt je hotový. Ten je hotový. Takže by se jenom prostě vyzobaly jednotlivé ten je, části. Ten je, ano, ano. Dokonce jsem dělal ještě na komisi pro sport, aby řekla, jestli ta studie není zastaralá, nebo jestli se něco nemá měnit. Úplně stejně třeba, jak jsme slíbili, že by mi dělat ten na hasičárně, ten skatepark, děkuju. Takže zase jsme to dali prostě posoudit, zase se našlo během těch dvou let, že ten projekt se aktualizoval, je aktualizovaný, soutěží se a bude se stavět. To samé bude probíhat u toho hřiště RAF, ale ne jako en bloc celý. Tenkrát to tuším bylo před těma dvěma lety, když jsme žádali o dotaci na Národní sportovní agentuře asi 36 milionů bez DPH. Což znamená, že se pohybujeme kolem 45 milionů, takže třeba rozdělat do těch pěti sekcí, třeba po těch 5 milionech, a to si myslím, že je hmatelný a na to se dá dosáhnout. Asi jiná možnost není. Souhlasím s vámi. A druhý dotaz pana Novotného. Vy jako bývalý hráč a rozhodčí v Košíkové určitě víte, jaký je stav basketbalových hřišť na Remanenci. Neuvažuje se o nějaké rekonstrukci těchto ploch, celkového prostoru? Všichni basketáci by si to zasloužili. Taky žalostný, ale teď, jestli se nepletu, to není majetek města, ale myslím, že Lokomotivy Nymburk, ale zase, jestli je žalostný, máme páku, teď budeme nějaký pozemky směňovat, bohužel ne tyhle basketbalové, ale pokud tomu tak je, stačí napsat maila a zase máme páky. A říkám, pokud to je přes město, páky přímo na mě, zařídíme, protože sportovat se musí a sportovat se má, ať ty plochy vlastně svému účelu slouží, a pokud to není v majetku města, je tady páka na šéfa Lokomotivy Nymburk, který to zařídí. Tvrdí starosta města Nymburka, inženýr Tomáš Mach. Já vám pro dnešek děkuju, díky, že v tom nabitém programu jste si udělal alespoň takovýhle čas na nás, těch nějakých 45 minut. Utíkejte podepisovat smlouvu. Mažu, děkuju za pozvání a příště už se polepším a bude to snad v pravidelném čase. Děkuju moc, ať se vám daří, hezký den. I vám děkuju. Naschanou. Rozhovor na Rádiu Patriot.